Vidím dva zestárlé frikulíny. Tady Miki. Mají narušenou auru. Nevypadají dobře. Pomoct jim může jedině... punk. Punk film. Ed Paráda. Vaše reklamní hit paráda. Postaráte si mě obuvi. A kde je vlastně brácha? Ne, já nemusím. A Jaroslave, proč to nenatřel modrou? Ed Paráda od ADC. Paráda! Vole, kde zas je? To je po každý s ním tohlesto. Konečně. Ty vole, kdo to je? Já jsem stopař. Abyste tomu rozuměl, vy jste úplně první, na kom to můžeme vyzkoušet. Máme to připravený pro naše hosti. Takže, kdo jste? Já jsem stopař. Pardon, to je moje chyba asi. Druhá otázka. Telefon v autě používáte? Ne, nikdy. Ten patří bez... 10 já jsem stopař. Vilhelme, to je výborný, chápeš to, jak to dělá? Tyve, on mluví jak ta tvoje oblíbená. Bodelka. Možná byste neměla tolik lhát. Já jsem stopař. Ne stopařka, já jsem stopař. A tentokrát naše pozvání přijali tito pravdomluvní porotci. Aneta Martínek, COO a co-founder Holky z marketingu. Martin Mikýř Mikiska, level 80 Spectral Priest, MOL TV. Matěj Šámal, režisér. Richard Štibic z agentury GEN. Milan Vlasák, kreativní fundraiser Charita ČR. Ivan Soukup, kreativní ředitel DDB for the win. Lin Kunčická, freelance art director. To jak táhne, ne? Tyve, ale bylo to hustý, co? No ty nemluvíš celou dobu, co je? Tak aspoň pípni, ne? Dobrý, no. Tak jsem ti něčím naštval. Tak to vyklop, ne? Já to přežiju, pro boha. Se známe, jsme kámoši. Ty vole, to ti v tom tvým vyhuleným mozku nedošlo, že kurva k tomu mám nějaký důvod? Troška respektu by ti neuškodilo, ne? Páté místo. Svůj respekt ke kampani respektu projevuje Martin Mikýř Mikiska. 10 z 10, dvě slova, Josef Trojan a Manchestráky patří do top 5. Za to Ivan Soukup z této kampaně moc nadšený není a dává jen 4 body. Vlastně si pořád nejsem jistý, že jsem to pochopil správně, nebo jestli tam vůbec něco k pochopení je. Každopádně na první dobrou ne a normálně bych se k tomu nevracel. Lidem po celé zemi začaly mutovat hlasivky. Vědci ani doktoři se zatím nemůžou shodnout, zda jde o nějaký vir nebo genetickou mutaci. Co? Jasno momentálně není ani v tom, jak se mutace šíří. Čtvrté místo. Thank you.
nejvýše, číslem 10, hodnotí tuto kampaň Lin Kunčická. Patří do top 5, určitě. Má to sílu, pravdivé poselství a všechno je umocněné krásnou filmovou prací. Čím více shlednutí, tím větší efekt. Za to Martin Mikýř Mikiska se rozhodl nalít si sklenici čisté vody a dává pouze jeden bod. Nerozumím tomu, když piju vodu, chci jí co nejčistší, například 6x destilovanou a více. Křišťálově i chemicky čistou. Tato značka vody veřejně v rámci drahé reklamy prezentuje svoje nedokonalosti. V tomto případě obsah vápníku. Podle mě by se měli tvůrci reklamy nejdříve skutečně zamyslet nad tím, co je selling point produktu, a pak až točit reklamu. Nepatří do top 5. Vilmo, mám hlad na banán. Co kdybych volantovala já na chvilku, jú? Třetí místo. Umíš si představit Neálko? Hořký jako ležák? S intenzivní zlatou barvou? Plnou chutí? A hutnou pěnou? My jo, a právě jsme ho uvařili. Povedlo se královsky. Uvidíš sám. Krušovice. Královsky hořké Neálko. A jako první si na čep narazíme komentář Richarda Štýbice. Do pětky? Ne. Já bych to použil jako perfektní produktový mustr ve videobance. Na konci bych jenom měnil packshot s jinými značkami a byl by to dobrý biznis. Je to poctivá produkční práce. S využitím atraktivních pivních záběrů završená předpisovým drinking enjoymentem. S takovým poctivým základem bych začal postupně implantovat příběh. No tož tak. A další komentář nám tady čepuje režisér Matěj Šámal. Je fajn, že si někdo řekl, že na místo kdejakých šíleností uděláme řemeslně poctivou reklamu na krušovický pivo. V jednoduchosti je síla. Baví mě i casting Krause. Ruchy, hudba, střih i voice-over se dobře doplňují. Já myslím, že zatímco se všichni násilím snaží z nealko piva udělat drink pro mladý se spoustou zábavy, Krušovice to pojali konečně správně. Chcete stejně dobrý pivo, na který jste zvyklí, ale nemůžete alkohol? My ho máme. A to je skvělý. Ty vole, čičina. Havas. A český dráhy. Druhé místo. A první komentář ze svého vagónu vykládá Milan Vlasák. Top 5. Ač to působí dosti konzervativně a preavardově, je to velmi milé a zahřeje to na duši. Je to možná tím, že ten dojem rezonuje s radostným očekáváním postpandemického léta, které je ve vzduchu, i když opatrně. Také je to pěkná textařina, jen Liško Hříbkov mě trochu táhá za uši, ale to může být subjektivní. Co třeba mítiná? A druhý komentář přidává Aneta Martínek a dává 10. Patří, jsou to nádherné fotky, originální wording, důraz na regiony a lokální podpora ekonomiky. Nádhera. No a jakože kámoška říkala, že tady je to úplně super a že nám to zaručeně pomůže, že je to tutovka. Vesmír je vám nakloněn, pánové. O co jej chcete poprosit? Já ti říkal, vole, že je to ztráta času. Ticho. My bychom chtěli mluvit zase jako velký kluci. Prosím pěkně. Navenek se tváříte jako pankáči, ale uvnitř vás pohlcuje konzumerismus.
tento nesoulad zevnějšku s vnitřkem vám ničí vaše krásné a mladé aury. Takže 2000. Každej. A venku dostanete župánek. První místo! Zvačina. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April and shot down in May. But I know I'm gonna change that tune when I'm back on top, back on top in June. To dožene. A první komentář přes stažené okýnko svého vozu na nás křičí Aneta Martínek. 10. Patří do top 5. Má to v sobě neskutečný emoce. Dobře natočené, v člověku jen hrkne. A kolem zrovna projíždí Martin Mikýř Mikiska, který dává kampani také 10 a říká, jak řekl jeden velice moudrý muž, když umřeš, je to nadlouho. A tato reklama zachytila esenci tohoto výroku dokonale. Patří do top 5. Za to Matěj Šámal ve své pojízdné plechovce hodnotí nejníž. Jen za 4. Dobrý prvotní nápad. Vadí mi nepřehlednost v odpočítávání. Rozporoval bych počáteční otázku. Jak ztrácíme čas, na kterou se neváže závěrečná odpověď? Nedává to smysl. Svůj komentář přidává i sváteční řidič Richard Štybic. Do 5 ano, do 3 ne. Příběh je pěkně vystavěný a líbila se mi práce se zvukem. Těším se na ten dokument. Beru to jako poctivou ochutnávku. Takže tak. A poslední komentář k této kampani přidává ve smyku Lin Kunčická. Ano, tohle má smysl. Reálné, každý se v tom najde. Může to vést k zamyšlení. Takže úkol splněn. Takže konzum uzavřít v kruhu, říkala, jo? A co dál? Tak teď máme začít zpívat. Opustit konzum dnešního světa, to je známka panku. Mluvit jako ženská a nestydět se za to. To je známka panku. Bejt svůj a mít se rád. To je známka panku. Hej, nechat si ukrást hadry na kraji. Mají užovky! Vypadněte! Hej, Wilhelme, ty mluvíš jako ty? Cože? Ty vole, ty mluvíš jako já? My mluvíme oba stejně! Teda my mluvíme! Jo! Kde mám loď? Kde mám loď? Vypni to! Co to kameruješ ty? Co kameruješ? No, a nakonec tu máme emoční křivku z Behavia. Kluci a holky z výzkumáku v tomhle díle zřejmě dostali chuť na pivo. Tak se pojďme podívat, co na kružky říká věda. Si připadáme někde v Brooklynu, ty vole. Já v Bronxu, ty vole. Kampaň Krušovicím nepomohla. Diváky moc nezaujala a značku si z ní zapamatoval jen málo kdo. Hlavně se jí ale nepodařilo spojit značku Krušovice s nealkopivem, což je u reklamy na nealko problém. Zajímají vás detaily a jak reklamu vylepšit? Stáhněte si celý report na edparada.behaviolabs.com na odkazu níže. Uvidíš sám. Krušovice.
královsky hořké Nelku. No a nám už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Nezapomeňte, že všechny hodnocené práce najdete na webu adc.czech.cz. Děkujeme Punkfilm, že nám s tímhletím dílem tak pěkně zatopili. A pokud jste do naší jedparády celý žhavý, uvidíme se zase za měsíc. No a teď už zhůru do Hanka servisu za Martinem Kociánem. Cestou to vezmem přes sociální péči. Naschle! Super!